Šátkování dětí je stále populárnější. Dříve jste jen těžko mohli potkat rodiče nesoucí své ratolesti v šátku nebo pruhu látky. Má to mnoho výhod. Já mám dvě děti, které jsem obvinosila v šátku a vyřešil se uvázáním do šátku spoustu problémů, když plakali, měli problémy s růstem zoubku, bolestivý bříško při kolikách. Když jsem potřebovala něco uvařit, nestíhala jsem doma, tak jsem si je navázala do šátku, oni byli se mnou a mohla jsem pracovat. No a potom samozřejmě prázdniny, léto, výlety, kdy jsme prostě rádi chodili po skalách a různě na výlety, kde by se nedalo jít s kočárkem. A jak se pozná, že je dítě v šátku bezpečně uvázané? Je potřeba důkladně dotahovat. Jinak my vlastně k šátkům dodáváme i základní návod, kde je vše popsáno a je potřeba důkladně dotáhnout, nosit čelem k sobě, nikoli opačně, důkladně rozhrnovat látku, dbát na to ve vzpřímených polohách, v těchto polohách, aby kolínka byla výš než zadeček, nožky správně roztažené od sebe, to je vlastně ta abdukční poloha, kdy hlavice, stehenní kosti správně zapadá do kyčelní jamky a tuto polohu podporují a doporučují i lékaři. Šátkování je vhodné i pro nejmenší děti, neexistuje totiž věkové omezení. Já jsem se vezla šátek už do porodnice, není s tím žádný problém. V porodnici je potřeba, nebo já doporučuji na svých kurzech vázat ho do této kolíbky, kde hlavička je podepřená, aby ta příliš těžká hlavička netlačila na tu slabou nevyvinutou páteř. A závěrečné nošení bylo zhruba asi tak ve 3 letech, kdy jsme byli na celodenních výletech a naše děti bolely nohy, takže když už začaly bolet nohy, tak jsme navázali do šátku, chvíli si odpočli, popošli jsme a zase se sundalo.